Jděte tedy do světa a prodávejte odpustky. Čím více jich prodáte, tím lépe a veselý nám bude. Tak jako hejno krkavců snesli se na tuto zemi prodavači odpustků, aby tu vyklovali kdejaké zrnko zlata nebo stříbra. Chceš loupit, vraždit, zaplať a bude ti odpuštěno, ale podle toho, kdyby sám ďábel přišel. A ty jen přiléváš olej do ohně. Nemohu mlčet před svým lidem a nemluvit pravdu. Na břehu Bodamského jezera sešel se roku 1414. svatý koncil, aby obnovil jednotu církve. Mistr Jan Hus je již půl roku žalářován. Na potupu všeho království, českého národa i krále Václava IV. Naposledy tě vyzývám, Huse. Zachovej svůj život. Odvolej. Chtěl jsem pro lidi spravedlivý řád. A na té pravdě, kterou jsem učil, psal i kázal, chci rád umřít. Skončete to!